Dneska tady probíhá branný závod 4. května tady na náměstí Osvoboditelů Hradci Králové. Branný závod je závod vlastně na způsob orientačního běhu s tím, že na každém stanovišti je nějaká disciplína, kterou musí závodníci splnit. Závodí 4členná družstva, v každém týmu musí být alespoň jedna dívka. Celkově máme 3 kategorie závodu. Máme kategorii kadet pro středoškolské studenty, kategorii university pro vysokoškolské studenty a kategorii elit pro všechny ostatní, ať už sportovce, profesionály, vojáky, ozbrojené složky, tak i pro vlastně amatérské nadšence. Závěrečnou disciplínou je vlastně skok z Tyršova mostu přímo tady v centru Hradce Králové. Byla to dlouho, že? Jo. Takže my tady poběžíme závod, je to tady někde v Hradci a možná i trošku v okolí. Vlastně nevíme přesně, kudy to bude, a to něco na způsob orientáku a vlastně budeme běhat na různá stanoviště a budeme plnit různé úkoly, ať už dovednostní nebo znalostní. Přímo hleď. Boho. Zdar. A rozhodně se máte na co těšit. Je pro vás připraveno spousta disciplín. Jakmile vystartujete, dostanete mapy a doufám, že si to všechno užijete. Samozřejmě je mi velikou ctí, že můžu být při zahájení 14. ročníku branného závodu, který organizuje Unie studentů a přátel Fakulty vojenského zdravotnictví. Považuji za důležité poděkovat organizátorům závodu za několika měsíční práci, kterou tomu věnovali, úsilí, obětovali svůj čas a jejich činnost vyvrcholí samozřejmě jako každý rok úspěšným průběhem dnešního závodu. Nyní prosím nadporučíka Kučeru, aby seznámil s pravidly a hodnocením. Všichni jste dostali mapy, trasa závodu není stanovená, máte tam určitá stanoviště, která máte navštívit. Zároveň jejich seznam máte na průvodním listu. Na každém stanovišti předložíte průvodní list, oni vám tam vysvětlí, co máte dělat, a vy se, a pak vám do průvodního listu zapíšou výsledek. Dále upozorňuji na povinnost dodržovat pravidla bezpečnosti. Máme tady něco jako generální prevence, každý se má chovat tak, aby nikomu jinému, jemu samému i nikomu jinému nevzniklo nebezpečí, tak se podle toho chovejte. Braný závore, před! Tady. Určitě. Máte trošku tady. A hlavně jméno týmu a kategorii tam napsat. Hrdní strašné, hrdní strašné. Ten náš. Jako myslím si, že to je dost možný. To. Víš to, len se pak. Tak ještě se vás můžu poprát. Teďka bych poprosil nadporučíka Tomáše Kučeru. A Pep je kolik? Pep je 50, jasně. Nic, že kolega šel sem lozit, řekl mi, že sem jde lozit, a dlouho se mi neozýval. Tak jsem se za ním šla podívat a viděla jsem, že tady leží, tak jsem ho šla zachránit. Ale uklouzla jsem a spadla jsem a nabodla jsem se na klacek. Mám zraněnou ruku klackem. Mám propíchlou ruku. A oba dva jsme podchlazení, protože kolega tady už delší dobu sedí a mě už je zima taky. Tak si zatím sedněte a počkáme na vaši lož. Takže vaším úkolem bude chytnout si to spodní lano oběma rukama, pevně držet a pomaličku ho propouštět. A to je jediné, co můžete udělat. No, tak to si berou, pokud vlastně nestihnou do toho časového limitu udělat ten balanc. Tak si vezmou ty vesty na sebe a musí s tím běžet i spady. Všechno se nahrává.
Pane, poslouchej to už třeba na 4-3, stále ti se nám vytme všichni na stanoviště. Velice. Ono se to nesmí tady podávat oficiálně, já jsem si říkal, že to vemu sám, ale... No, to je v pořádku. Chci jít ruky. No, jo, tady všechno. Vidíš, už budeš na záběru. Tady reportér České televize. Nespadne tam holka? Ježišmarja. 3, 2, 1, teď! Se nemusí namočit. Já se namočit. Dobrý, dobrý. Teplá by byla lepší. Dobře. Všichni si nasadíte vesty. Všichni přelezete přes zábradlí. Potom, co první z vás skočí do vody, tak se vám začne měřit čas. Ve vodě obeplavete tam tu bojku a je jedno z které strany. Potom se vracíte zpátky a vracíte se tady. Ne všichni lezete na síti. Až poslední z vás vyleze přes síť, tak potom se stopne čas. A přes zábradlí, pardon. Přes zábradlí, potom stopujeme čas. Když... Jedna, teď! Jedna kačka. Zdíne. To zvládneš? Super! Dobrý, dobrý, pomožte si. Výborně. Super, výborně. Ještě přelez skrz. Začí. Thank you.
Normálně to je takový, že se vám cvičit pod nějakýma stresovýma podmínkama, což by tady teda nejde schopný nějak vymyslet, tak si jenom to trošku zacvičíte. Celý se to dělá v maskách, nafasujete si tam masky. Máte na to 10 minut, začíná se klikama, kliky, začíná ve střeše a jdu. Dolů do kopry a zase zpátky. Víte, dělá. Jste ve vzporu a děláte břepy. Na pravou stranu, na levou stranu, na střídačku. Teď uděláte 30, pak si vezmete nosítka, jeden konec, leže, máte napnutou ruku, kolmo se zemí, sednu, pořád mám napnutou ruku, kolmo se zemí. Nedělám nic takového, Poslední, vezmete kolegu, kolega mává, kolegu vezmete, pěkně všichni čtyři vedle sebe a těch 30 metrů ujdete. Budete v lajně. To je na vás. Jedna. Ale všichni budou počítat! Na vás! Nahoru! Dva! Dva! Na vás! Tři! Tři! Hoď makej, makej, makej! Čtyři! Čtyři! Pět! Pět! Šest! Šest! Sedm! Sedm! Pojď za ní! Osm! Osm! Makej! Ale pořádně si zažvi! Devět! Na vás! A musíte si rychleně! Jinak to nepočítáme! Pojď, makej! 12! Ty ale přitul se nohy se nebudou dotýkat země! 13! Pořádně tu kobru! Nohy se nebudou dotýkat země! Poslední! 15! Na vás, ještě jednou! 16! 17! Máte jich 15! Můžete jít dál! 2, 1, 5! Jedno! Dva! Na vás! Tři! Ale zažmi si u toho! Pět! Šest! Sedm! Vůbec tě není slyšet! Devět! Nejdete synchro! Deset! Jedenáct! V tom sporu budeme zároveň! Třináct! Pět! Ty kolena máš úplně pokrčit! Pán! Nejenom pán víc, hejbat ze strany na stranu! Kolena doleva, jo? Teď 14, 15, 16, ne, já vám to počítat nebudu, 17, ty kolena, stůj, ty kolena máš úplně pokršit. Jo, jsem tady, tak jdu dolů. Víš to už já celý den, už to ty 10 minut. Víš to už mě tu prdel, pojď. 29, 30, paráda, dál. Ajajaj, ale musíte to držet tu ruku. Dva. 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 Padá vám to. Kurva. Zatíšte se. Ne, házejte na mě. Hledáte na házim, ty to hodí. Ale nepomáhej si to, Ruko! Dejte si klidně pauzu! Nebuď hovná! Dělejte to pořádně! Deset! Tak, ale ta pičovina je půlce, ještě vydrž! Šeřeme ruky! Pohodna se, pohodně! Ne! Vybrali jste si pozici, a to je vaše! Ano, dobrý, tak dáme, no, můžeme všichni? Já. Máte skoro 5 minut, máte času dost! Můžeš, Ančo! Klidně si dejte pauzu! Pojď, pomáhám ti, tak zaber! Pojď! Dolů! Nepočítáme! Tak, letěno! Krásný 11, pojď! Na vás!
4! Už vám to pořád musím připomínat! Ještě vydrž, zaber, zaber! Už jenom 5 let těch píčovin, vydrž to! Hoď! Ale nezvracej do té rozky! Počkejte pauzu! Máte tady pěkně páborky! Jdeme stejnou nohou! 4! 5! 6! 7! Nezvracej do té masky, kdo to pak má čistit. Na vás! Na vás! Nehažte s ním! 7, 8, 9, 10! Pojďte, už jste skoro tam! Pojďte! Na vás, ale! Jo, vás vrátím! Ne. Běželi. Tak poběžíte trať v krásném okruhu, která bude začínat kvízem, který určí, jak moc to bude si mít těžký nebo lehký. Na první překážce. To asi ještě vám nebude počítat čas. Takže trať začíná tady, v tomto místě. Poběžíte tímhle směrem, kam ukazuju. Je tady strom, kolem kterého vidíte provazy a na něj pověšená pneumatika. Podle toho, kolik uděláte chyb v kvízu, kterým budete začínat. Pravá, levá, nikdo nepůjde prostředkem, jo? Nedotýkat se pro vás. Jdu, jdeš, Leni. Jdem. Ne. Bacha na vlasy. Bacha. Tak říkám, dole za odměru. Velký bílej barák. Pak poběžíte dál, tady budete mít, tady jsou takové 4 tůně, nebo 3, a jsou v nich pneumatiky. A tam v té tůni vzadu je další pneumatika, ve které jsou zapíchané 3 klacky. No jich tam víc, ale vezmete 3. 3 lidi z vás tam doběhnou, vezmou ty klacky a půjdou zapíchnou je do těch pneumatik. Ty jo, go. Díky. Dal jsem to trošku. Yes. Já nevím, mě to jeba, já si čo. Jo. Ty jsi byl už jednou ve vodě, tebe to nevadí. Nevadí do vody. Koukám do vody. Tohle kreši berme, jo. Nedotýkat se pro vásku. Je to jedno, veď se nesilej. Nedotýkat se pro vásku, jestli to ještě schodíte na pro vásky, tak jste všichni znova. Nemoj se do vaší paralizaci, lehni! Netrhajte pro vásky, už nejdem do vody. Já taky nechci. Potopte se, lehni. Marťo, ty si lehně a podplav to, prosím. Uha, hrozně turecký, ty to zvládnu. Pojď. Tak jak je na duši a na těle? Takhle se mahnitě. Pojď, co se začal zohrývat? Adam, já si tím mohl to amatek. Mohl, dejte mi, že jsem to tričko, ať mám někde na potom. Kde ho máš? Tady. Na stromě. Ale tak já tam dávám i to dva, jo? Tohle si vezmu asi ne, to si bude bude. To podle to, já toho hněd do baťoku. No tak možná to toho, ne, dobře, bahno. To vypadá na co, nějaká zdravka nebo něco? Tady? Tady máme bahení dráhu. No, takýma úkolama máme tady 4 překážky. Začínáte kvízem, který podle toho, jak vyplníte, tak potom se rozhoduje, kolik z vás bude prolízat tu první pneumatiku. Mm-hmm. A potom už se přesouváte, kdy všichni děláte všechno. Já půjdu potom s vámi, takže to ještě budu vám radit. A je to na čas? Je to na čas. Penalizace žádný nejsou. Tady máme dole pneumatiky, ve kterých, nebo dole v té jedné jsou klacky. 3 z vás musí si vzít každý jeden klacek, napíchat je tady nahoru. Kam nahoru? Tady jsou další 3 pneumatiky. Jo. Jo, to uvidíte na dráze. Pojďme se vidět.
teď. Počkej, mu taky je. Už mám to porad? Jo. Vene. A jenom tři. Jenom tři kladky. Cože? Nedotýkejte se pro vás. Prostě se musí. Bacha, pro vás je to ani. Pojď, pojď. Pojď, ale jedu, čeho se bojíš? Pojď, jedu. Já mám taky bláto plus, nevadí, já mám čočky, vám. Pojď. Tak tamhle ten záborku. Ještě se proč. Tady mi na bařinku? Na mocharko? A to je tady všichni. Super. Ale vám položíme někde na hromadě. Samostatně v samostatném kole. Všechny tři vezme a sám jako jediný je odnese tam, kde ti předchozí vzali. Na každý překážce na sebe budete vzájemně čekat, abyste šli pohromadě 25, jako tým. A jak budete mít teda všechny tři kladky v kole, tak můžete pokračovat dál ve stejném směru. Máme nataženou krásnou plazící dráhu. A teďka ze zadu ke mně to podlezete. Minimálně to bude tak pro vás. Co lepší? Nechtejte prý! Nematroš. To mohlo výkladit trochu. Vole, to bude infekce. Nemáš tam si tohle slovo! Vyši, cože? Co se republiky. Že jsem se na to nevystral, ty. Je na místě republiky, je Olomouc. Mohl jsem chillovat oka. To je čurák. Ještě. Pro běhání pomáháš? Můžete mě prohodit kusem, no, můžem jako dva nebo jeden, dvakrát. Musíš si rýt. Je? Mám se dávají profilačně pak ty tlanovku. A ve směru odzadu ke mně podlezete pod provázky tou galuží. A pokračujte tamhle ve směru Fáborku, jak teďka přichází lidi. Poprosím Helču, aby postupně vyhlásila místa. Ne, já vám chci poděkovat a hlavně bych chtěla i poděkovat organizátorům, kteří byli na těch stanoších a ten dešť s váma sdíleli celou tu dobu a i jim patří obrovský dík. Byl obrovský výkon, že jste všichni doběhli do konce a nevzdali to a bojovali až do poslední minuty. Zjistíme, kdo získá náš pohár s téměř 200 body víc než druhé místo a je to tým Rybic! Polní storičky. To je krása, to se hraje.